vážní cestující. Vlak supersilný číslo 500 Pendolino společnosti České dráhy na směr Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svina a Ostrava hlavní nádraží. A teď od nástupiště číslo 2 severní část. Pravidelný odjezd 9:43. Upozorňujeme cestující. Neposlouchej, co říkají ostatní. Poznávej jen své smysly a odměň.
procesující směrem Praha letiště. Tak, Jiříku, ať nám ten výlet vyjde. Hezky, hezky, ještě to zkrat to vydolujeme. Tak, no. Tak, to mám doma. Vidíš to, no, hezky. Zelený očí, velké vybývalíčky očí. Doufám, že jsem dobře tam ho nakrmil ráno. No, to by bylo. Já jsem Kubu tahala z postela. No, tak to bude. Ještě máme chvilku čas, tak si to musíme užít. Jasně. To čekání. Jasně.